Námořní objevy a mořeplavci část devátá Minulou část tohoto cyklu jsem zakončil slibem, že se rozhovořím o další velké postavě námořních výzkumů převážně na severu země, o Nansenovi. A protože sliby se mají plnit nejen o Vánocích, jak zpívá Jana Kledecký, plním svůj slib dneska i já, ať zdaleka nejsou Vánoce. Fridjof Nansen se narodil 10. října 1861 a zemřel 13. května 1930. Byl norským badatelem, polárníkem, ale také diplomatem a vědcem. Narodil se nedaleko tehdejšího hlavního města Christianie. Jeho otec byl právník a matka pocházela ze šlechtické rodiny, ale ze říci, že rodina žila v nadbytku, ale přitom vedla zcela prostý život, a nijak se nad ostatní nevyvyšovali. Nansen se od mládí věnoval sportu a asi jako každý nor měl v oblibě především lyžování. Vstoupil do zájmového združení, které mladé nory učilo přežívat v divočině a přizpůsobit se nepříznivým klimatickým podmínkám. Tež miloval bruslení a v 18 letech získal prvenství a světový rekord v bruslařském závodě na jednu míli. O rok později se zúčastnil mistrovství Norska v běhu na lyžích a stal se norským mistrem. Toto vítězství v běhu na lyžích pak jedenáctkrát obhájil a stal se tak dodnes jedním z nejúspěšnějších norských lyžařů. Ačkoliv měl rád matematiku a fyziku, rozhodl se pro studium zoologie na místní univerzitě, protože toto studium nebylo tak časově náročné aby mohl více času trávit v přírodě. Postupně svá studia rozšířil na oceánografii, astronomii a další vědecké obory. Jeho pradědeček byl ale dán, jmenoval se Hans Nansen a po celý život cestoval po severních mořích, ale i z pobřežích a mladý Fridjoft se mu chtěl vyrovnat a od mládí snil o polárních výzkumech. Od roku 1882 pracoval jako laborant v Přírodovědném muzeu v Bergenu, kde napsal svou diplomovou práci, která byla důležitým příspěvkem k tehdejším počátkům neurovědy. V roce 1888 získal doktorát ze zoologie, jenže jeho polární kariéra začala ještě mnohem dříve. Už v roce 1882 kdy se dal, to kvůli svým výzkumům, najmout jako 21-letý slovci tuleňů na loď Viking, lovící mezi Špisberky a grónskem, aby se seznámil s tamními ledovými podmínkami. O něco později je z její zaujal pokus, pravda, neúspěšný, jeho krajana Nordenskilda projít napříč grónskem a usmyslil si, že to provede sám a věřil, že se mu to podaří. V květnu roku 1888 proto vyrazil spolu s dalšími třemi nory, jedním z nich byl pozdější skvělý porádník, námořník a objevitel Otto Sverdrup a dvěma laponci z východního pobřeží a během 40 dnů zdolili 650 km cesty k západnímu pobřeží, podél 64. rovnoběžky. Cestou čelili prudkým sněhovým bouřím a celé týdny za sebou vlekli nákladní saně při teplotě až minus 50 stupňů Celsia terénem, který místy dohas dosahoval do výše 2700 metrů nad mořem. Museli poté přezimovat mezi eskimáky, a do vlasti se vrátili teprve v roce 1889. Nansen z této cesty přinesl četná meteorologická pozorování a oproti tehdy panujícímu názoru prokázal, že celé gronské vnitrozemí pokrývá silný ledový příkrov. Zápětí na to začal Nansen plánovat mnohem větší akci. Svým vědeckým zkoumáním přišel na to, že led z určitých oblastí driftuje – tedy že se posouvá vlivem morských proudů přes severní pól a právě toho hodnal využít. Chtěl postavit speciálně konstruovanou loď, nechat ji plánovitě zamrznout v ledu a spolu s ním pak driftovat přes severní pól. Norský stavitel postavil 400 tunovou loď s vystuženým oblým trupem, jeho štvar zaručoval, že ji strašlivý tlakker nerozdrtí, ale pozvedne na led. Nansen ji nazval Fram což česky znamená vpřed. Pak vyplula tato loď 24. června 1893 a zamířila do Arktidy. Nejprve proplula loď severovýchodní cestou podél Sibiře, kterou objevil krajan Nordenskjeld, a v září téhož roku ji Nansen nechal zamrznout v oblasti Novosibirských ostrovů. Loď se pak nechala unášet ledem, jenomže Nansen pečlivými výpočty zjistil, že morské proudy unášející driftující loď mimo pól. A tak se na něj chtěl Nansen dostat pěšky pomocí saní. V březnu roku 1895 vyrazil s Jalmarem Johansenem, a dvěma psími s přeženími a saněmi naloženými kajaky a zásobami potravin na 100 dní cesty k pólu. V extrémně náročném terénu se dostali do té doby na nejseverněji člověkem dosažené místo, kde naměr, naměřil Nansen 86 stupňů 13 minut 6 vteřin severní šířky. Zjistil, že by se v tomto terénu k pólu nedostal. A tak se otočili, a za pomocí kajaků se dostali na zemi Františka Josefa, kde přezimovali. Potom se zde v červnu roku 1896 náhodně setkali s výpravou Frederika Jacksona, což byl britský polární. Tak ono to bylo tak, že výprava Nensena, počínající driftem Framu a následně přími s přeženími k pólu, byla pro světovou veřejnost neznámá. Po tři roky totiž byla tato výprava prakticky nezvěstná. A právě Brit Jackson se je vypravil hledat a náhodou Nansena našel. Ten se s Johansenem na britské lodi této záchranné výpravy, ta se jmenovala Winward, vrátili oba do Norska, zatímco Fram s posádkou dodriftoval až ke Spitzberkům, kde se loď z ledu vysvobodila a 9. září roku 1896 se vrátila do Osva. Oba polárníci pak byli národem oslavováni jako hrdinové. A ještě jeden fakt. Nansen byl opravdu seriózní vědec a všechny své cesty podrobě, podrobně vědecky zaznamenával. Proto nikdo nepochyboval, když ohlásil, že se i v extrémně náročném ledovém terénu dostal pouhých 400 km od Severního pólu. Pokud by tehdy panovaly normální ledové podmínky, zcela určitě by se Nansen a Johansson, se svými psy na pol dostali. Jenomže tehdy zrovna panovaly tak zlé podmínky, kdy velmi silné ledové krize se tlaky rozlámaly, postavili se téměř kolmo nahoru a zase tak zmrzli a cestovat se tam nedalo. Takovému ledu jsem pak říkal mezi polárníky pack ice. Od této doby byl Nansen v Norsku neobyčejně stěna uznáván, tak on byl v podstatě i velkorysí. Například roaldu Amundsenovi daroval svou loď Fram zdarma k jeho cestě na severní pól, kde ho předběhl u údajný jeho dobyvatel Píry a pak si Amundsen tedy vyrazil k jižnímu pólu, který opravdu dobil. Jinak Nansen se roku 1889 oženil s norskou světoznámou soupranistkou Evou Sírsovou, která však poměrně brzy v roce 1907 zemřela. Nansen se pak znovu oženil v roce 1919 a zemřel 13. května 1930 ve věku 68 let na infar. Je jeho pohřeb se stal norskou národní událostí. Tolik o Fridiofu Nansenovi, co by polárníkovi a vědci. On byl ale skutečně výjimečným člověkem. V jeho polární a cestovatelské činnosti se jaksi pozapomíná i na jeho významné diplomatické umění. Například bojoval za osamostatnění Norska a vymanění se ze závislosti na Švédsku. V letech 1906 až 1908 byl ambasadorem Norska v Londýně a angažoval se od začátku ve společnosti národů, což byla předkůdkyně dnešního OSN. Po první světové válce se významně přičinil o rychlý návrat válečných zajatců bez ohledu, na které straně bojovali. Dále se snažil vší silou pomáhat arménským vyhnancům z Turecka při jejich genocidě. Jeho přičiněním zachránil spoustu dalších arménských životů, ale i tak zásluhou Turecka přišlo o život více než milion arménů. A bylo toho mnohem více. A proto také v roce 1922 obdržel Fridov Nansen Nobelovu cenu míru. A to by bylo asi o tomto mořeplavci, vědci a badateli, ale i politikovi a dobrému člověku asi vše. A my se dní podíváme spolu na dalšího významných objevitelů severu, na Semiona Ivanoviče Děžňova. Ten byl ruským kozákem v carských službách, byl mořeplavcem, výzkumníkem, ale i průzkumníkem severní a východní Sibiře. Nesmíme zapomínat, že byl také zdatným obchodníkem s kořešinami. Pravděpodobně se narodil 7. března 1605 a zemřel v roce 1673 ve věku 67 nebo 68 let. Přesnější data známa nejsou. A byl to právě on, alespoň z těch, kdo je známý, kdo proplul v roce 1648 Beringovou úžinou. A to celých 80 let před Beringem po kterém má své jméno. Ale ani to ještě není vše. Zatímco Vitus Bering touto úžinou neproplul celou, podařilo se mu pouze obeplout jižní část této úžiny a přesto po něm dostala své jméno, Semyon Dežňov překonal průliv ze severu na jich po celé jeho délce. Není známo, proč se průliv nebo také úžina nejmenuje po něm, ale po Beringovi. Po Děžňovovi je pojmenován nejvýchovnější výběžek Ázie, který nese jméno Děžňovův mys. O jeho životě v mládí není známo prakticky nic. Historické prameny se o něm zmiňují až po roce 1638, a to ještě do roku 1671, Tedy o posledních dvou letech jeho života se neví také skoro nic. Podle některých pramenů se měl údajně narodit v některé vesnici na, ře na řece Piněga. Odtud pak odešel hledat štěstí na Sibiř, ale kdy to bylo a kam to se neví. V 30. letech 17. století nejdříve jako Kozák, tedy voják, sloužil v Tobolsku poté v Jenisejsku. V letech 1636 až 1646 tři dlouhých deset let trvaly na Sibiři velké nepokoje mezi ruským a jakudským obyvatelstvem, při kterých docházelo dokonce k velkým bitvám. Podle některých pramenů to byl právě Děžňov, kdo obě z strany v roce 1646 usmířil a v té oblasti nastal konečně klid a mír. Ono to totiž bylo tak, že v Jakusku byl vybudován takzvaný ostrok což je stále obydlené, opevněné sídlo, jakási pevnost. A právě tam Děžňov v roce 1638 odešel s bojarem, ale i kozákem a dalším severským objevitelem Petrem Ivanovičem Beketovem. Jakutský ostrok byl vybudován v těsném sousedství dosud nepokořených Jakutů a právě zde je Děžňov s Rusy usmířil. No, tak usmířil. Ono se to tak doslova brát nedá. Sice skončila jakási nevyhlášená válka mezi Rusy a Jakuty, ale přepady násilí ve větší vzdálenosti od tohoto ostrogu, tedy pevnosti, byly zřejmě na denním pořád. Děžňov zde sloužil 20 let a byl celkem devětkrát zraněn. Jen v letech 1639 a 1670 Děžňov porazil a podrobil místního knížite Sacheje, který pak uznal ruskou nadvládu. Jenomže boj, válka, půdky to nebyl v pravý šálek čaje. On toužil po jiném, po poznání neznámých krajin. A taky za tohoto svého pobytu na Sibiři podnikal výzkumné výpravy. V roce 1640 se vypravil v čele vojáku do oblasti řeky Jany, kde lovil kožešinovou zvěř a v následujícím roce se dostal ještě dále až k hornímu toku řeky Indigirky. Tuto výpravu spojil pak s výběrem daní ve formě, ve formě kožešin. Jenomže byl přepanen tlupou 40 banditů. A spolu se svými vojáky, kteří ho samozřejmě doprovázeli, s nimi svedl regulérní bitvu. Zničil je, a tu vybranou daň v pořádku předal úřadům v Jakutsku. V roce 1642 byl vyslán s dalším kozákem a sibirským cestovatelem Staduchinem na výběr daní na řeku Ojmiakon, poté opět až k řece Indigirce, po ní se pak plavil až k severnímu ledovému oceánu. Cestou Děžňov prováděl podrobné mapování krajů, kudy procházel a které do té doby zmapováno ten kraj nebyl. V roce 1648 se vypravil spolu s dalšími dvěma kozáckými veliteli a cestovateli a vyrazili na Kolimský poloostrov, kde hledali další loviště tulení a jiné zvěře. Zde byl Děžňov, který se zůstal sám s pouhými třinácti vojáky, zatímco ostatní se vraceli s vybranými daněmi do Jakutska, přepaden dokonce pětisty Jakuty kteří chtěli ruské kozáky, ukryté ve vybudované pevnůstce, vyhubit. Kozákům se podařilo je odrazit s tak velikými ztrátami, těch jakutů tedy, že ostatní jakuti raději odtáhli. Při tomto boji byl Děžňov opět lehce zraněn. Poté byly vystřídáni další posádkou pevnůstky a Děžňov se vydal z expedicí ruského kupce Fedota Alexeje Popova v čele asi 90 kozáků na speciálních lodích pro severskou plavbu ty lodi se nazývaly koč a jí jsem je popisoval. Těch lodí, kočí, bylo sedm a byly ty největší, jaké se tehdy vyráběly. Expedice proskoumávala další loviště tuleňů, potom vyplula na moře, oblepula Vrangelův ostrov, poté i Čukotský poloostrov a jako první známí lidé propluli Beringovou úžinou. Ovšem, aniž to tehdy vůbec tušili. Této expedici kupce Popova ovšem velel právě Děžňov. Ale pak přišla obrovská bouře, která přihnala ledové hory a ty spolu s velkými krami všechny koče rozdatily. Při této velké bouři zahynula většina členů výpravy. Děžňov přežil a spolu s 25 lidmi šel 10 týdnů k ústí řeky Anady právě po ledě a sněhu. Při této cestě zahynulo dalších 13 lidí. U Anady museli opět přezimovat, přičem Děžinov věděl, že si na krutou zimu musí postavit bytelné sruby, pečlivě utěsněné a zároveň nadělat velké zásoby potravy a dřeva. Naštěstí zde žilo mnoho zvěře, takže se jim vše podařilo a zimu ve velikém vytápěném srubu přežili. Brzy na jaře, jakmile přestali ohromné mnazy, si vyrobili dvě nové lodě a na nich se vydali po řece. Dostali se do středního toku této řeky, kde narazili na první domorodé vesnice. Jenomže to už se opět blížila zima. A proto si zde zase vybudovali obydlí, zimoviště. To se zde nejen zachovalo, toto zimoviště, ale později bylo rozšířeno a bylo nazváno Anadyrský ostrov. Jak už jsem říkal, slovo ostrok znamená opevněnou základnu, stále obydlenou. Později se tato základna nazývala Anadyrsk, a později zde vzniklo město Anadyr, které ovšem bylo založeno mnohem později, až v roce 1889. Ostrok, tedy ta pevnůstka, se nacházela v Anadyrské zátoce. A právě zde se objevilo několik velmi početných kolonii mrožů. Tehdy byly mroží kly hodnoceny naprosto, naprosto stejně jako sloní A tak byl na trhu o ně velký zájem. Z tohoto důvodu se původní v Pevnuska Ostrok změnila na osadu a později tedy na město. Zde působil Děžňov jako velitel celé oblasti, neboť se sem začali stěhovat lovci, ale přitom stále podnikal výzkumné cesty a mapoval mořské pobřeží. V roce 1653 předal velení nad Ostrogem a vezl v karavaně zásilku mrožích klů do Jakucka, kde byl ale vyslán zpět, ale již nikoliv jako velitel, ale jako průzkumník placený také carem, aby zde prováděl kartografické záznamy, tedy aby tady zpracoval mapy. Zde na severu pak pobyl v plné práci do roku 1662. Po něm byl opět zavolán do Jakutska, které se již stalo velikým městem a sídlil tam gubernátor celé oblasti kníže Boratýnský a právě ten Děžňova vyslal v roce 1662 s velkou zásilkou kožešin a klům rožích do Moskvy. Tam doputoval až v roce 1664. Z tohoto roku se dodnes zachovala jeho suplika, tedy žádost, aby mu bylo konečně vyplaceno služné za 19 let, kdy je vůbec nedostával. Existuje i listina, kdy mu služné čarští úředníci potvrdili a nakonec po 19 letech vyplatili. Pak se v roce 1665 opět vrátil z Moskvy do Jakucka, protože to tam miloval, ale kvůli věku již další výpravy nepodnikal. Sloužil spíše jako znalec, kožešin, poměrů, vysvětoval cesty a byl také správním úředníkem. V roce 1670 byl odvolán do Moskvy, kam přibyl o rok později. V Moskvě byly uznány jeho velké zásluhy o poznání severní Sibiře a pro něj byl jmenován Atamanem. Jako takovému mu byl přiznán důchod, který si ale užíval pouze dva roky a pak zemřel. Do konce svého života se nedozvěděl, že fakticky to byl právě on, kdo proplul úžinou, později nazvanou Beringovou. A když už se mu té Arktidy, tak u ní ještě chvíli zůstaneme. A nejen u ní, ale bude řeč i o Antarktidě. Budu povídat o dalším významném badateli, mořeplavci, a tím je James Clark Ross. Byl to anglický námořní důstojník a polárník, který proskoumal velkou část Arktidy i Antarktidy. Byl synovcem dalšího polárníka a velmi známého mořeplavce Johna Rose. O němž se mi však nepodařilo získat podrobnější informace. James Clark Ross se narodil 15. dubna v Londýně a zemřel 13. dubna 1862 ve věku 61 let. To znamená, že se Narodil v roce 15. dubna 1801. Od mládí měl velmi blízko k námořnictvu, byť jeho otec s mořem neměl nic společného, byl bohatým obchodníkem. Za to jeho strýc John Ross, jenž žil v letech 1777 až 1856, předal mladému Jamesy mnoho rad ze svých bohatých zkušeností. A právě pod vlivem svého strýce Johna Rosse vstoupil již ve 12 letech mladý James do britského královského námořnictva. Po absolvování kadetky se pravil na lodí Bryceys pod velením právě svého strýce a to celých šest let. Eh, Tech šest let prováděli průzkum arktických břehů a zaznamenávali tam mapy a taky oceánografické zkoumání. Poté spolu sloužili ještě na několika dalších lodích a na různých mořích. Bylo zásluhou strýce, že James Clark Ross byl rychle povyšován. No, nedivme se. Platilo to tehdy stejně jako dnes. Když jsou vlivní příbuzní, kariéra rychle roste. Ale James Clark Ross si to opravdu zasloužil. V letech 1818 až 1833 se James Clark Ross zúčastnil v mnoha výprav do Arktidy, která mu doslova učarovala. Cílem většiny těchto výprav bylo nalezení severozápadního průjezdu mezi Baffinovým zálivem a Beringovým průlivem. Ačkoliv ani jedna z těchto výprav úspěšná nebyla, přesto se jim podařilo velmi podrobně proskoumat rozsáhlé pobřeží Severní Ameriky. Po celou dobu se Ross velice intenzivně zabýval geomagnetismem a právě v této oblasti přinesl mnoho cených údajů za dobu 15 let, které strábil v Arktidě stal se jedním z největších jejich znalců. Podívejme se nyní na bezkratce na jeho arktické výpravy. Bylo jich celkem šest. První výprava se do Arktidy se uskutečnila hned v roce 1818, kdy 11. prosince 1817 vyrazil pod velením strýce Johna Rose, aby objevila onen prokletý severozápadní průjezd. K dispozici měly dvě lodě, Izabela a Alexandr. Výprava průjezd nenašla. Ale přinesla nová geografická fakta. Lodi Isabela velel John Ross, lodi Alexander velel jeho zástupce William Edward Perry. Britská admiralita nebyla s předloženou zprávou spokojena a proto vyslala Williama Perryho, aby všechno ještě jednou ověřil. Johnu Rossovi admiralita jaksi nechtěla věřit. Jenomže Perry si jako svého zástupce, a to je ten paradox, zvolil právě Johna Rose, takže si vyměnili úlohy. A s loděmi Hekla, Greiper a Greiper vyplula v květnu to výprava roku 1819 na druhou výpravu Jamese Rose do Arktidy, neboť i on byl přítomen na této výpravě. Severozápadní si, sice ani tato výprava nenašla ale přesto se jednalo o nejúspěšnější expedici své doby, protože pečlivě zdokumentovala a zmapovala přes tisíc kilometrů severoamerického kontinentu. Nestihla se vrátit. A tak musela přezimovat na Melvilově ostrově a do Británie se vrátila počátkem listopadu roku 1820. Roku 1822 vyplula pod velením Perryho třetí výprava a James Ross byl opět u toho měla k dispozici lodě Hekla a Fury. Obě lodě dopluly do zálivu Butia, kde je ale překvapil let a obě lodi v něm zamrzly neočekávaně. Let nerostal ani následující léto a tak v něm zamrzlé lodě strávily dva roky. Mezitím s ledem driftovali k ostrovu Winter Island a pak se nacházeli u ostrova Iglooli. Do Británie se vrátili až na podzim roku 1823. James Ross zde po celou dobu studoval a pečlivě zapisoval, ostatně jako na předešlých výpravách, místní faunu a flóru, ale také se naučil od místních Eskimáků, kteří se ubytovali u jeho lodí, řídit při spřežení. Což velmi podrobně popsal ve svých obsáhlých zprávách. Ostatně jeho zápisy o psech a za nich pečlivě studoval později i Roald Amunzen. Proto byl James Clark Ross 26. prosince 1822 povýšen na poručíka a po návratu do vlasti za jeho přírodovědné bádání byl oceněn a přijat do londýnské liného společnosti přírodovědné. Třetí výprava Perryho, ale už čtvrtá, Jamese Králka Rosse, vypula v roce 1824 se stejnými loděmi jako posledně, tedy s loděmi Hekla a Fury. Na palubách vezli lodě mimo přírodovědců i Jamese Clarka Rose, který byl na palubě Fury a měl specifický úkol. Měl se věnovat magnetometrickým měřením a oceánografickým výzkumu. Tato Perryho výprava však byla nešťastná. Od samotného vplutí do arktických vod se obě lodi Potýkali s velmi nepříznivým počasím a velmi špatným stavem ledu. Skončila katastrofou. Když 1. srpna loď Fury stroskotala u ostrova Somerset, Roz se naštěstí zachránil. William Perry se pak rozhodl, že nebude riskovat a vrátí se s jedinou lodí domů. Nepotřebné potraviny a jiné zásoby zanechal zabezpečené a prozíravě na místě stroskotání pro jiné expedice. Do Británie pak do 12. října 1825. Čtvrtá expedice Williama Perryho nevedla směrem k severní Americe, ale pokusila se dosáhnout přímo severního pólu. Na podobě opět nechyběl James Clark Cross, pro kterého to již byla expedice. Zastává přitom funkci druhého velitele a zástupce Perryho. Vyrazili 4. března roku 1827 opět na lodi Hekla ze Špisberků, přičem spoléhali na tehdy platný a zároveň velice uznávaný názor vědců, že za pásem věčného ledu se rozprostírá až k pólu volné moře. Poté, bylo to 21. června, byly z lodě vytaženy čluny, a naloženy na saně, zvlášť k tomu přizpůsobené. A hned vyrazí jako směrem k pólu, ale ne na dlouho. Již 26. července, tedy o něco déle jak za měsíc, museli obrátit, když urazili zhruba jenom 160 km a dosáhli 82. stupně 45. minuty severní šířky. K návratu výpravu přimělo nejen velmi špatné počasí, ale především fakt, že plné čluny nebylo téměř možné utáhnout a volné moře se stále neobjevovalo. A ještě jeden fakt je přiměl k návratu. Ledové pole, a to bylo to nejdůležitější, bych řekl, s nimi totiž poměrně rychle driftovalo na jich, takže jí pohyb ledu zkrátil, jim zkrátil uraženou vzdálenost na polovinu. Tak oni ve skutečně ušli 350 kilometrů, ale protože ten let s nimi utíkal k jihu, tak se dostali jenom o 160 km dále na sever. Výprava se vrátila bez ztrát, což byla velmi dobrá, dobrý výsledek. A James Clark Ross byl 8. listopadu povýšen na velitele, ale zůstal již v záloze mimo služby. V letech 1829 až 1833 zorganizoval neúnavný strýc Jamese a už dosti starý John Ross další výpravu k severozápadnímu průjezdu. Tentokrát financovanou ze soukromých zdrojů velmi bohatého podnikatele Felixe Bůte. Bůse. E, tak ona mu vláda britská nechtěla Johnu Rossovi, protože mu nevěřila už dát peníze, tak to zaplatil ten, ten podnikatel. William Perry se této výpravy již nezúčastnil. Zástupcem Johna Rose byl jeho synovec James Ross. Byla to již jeho šestá výprava do Antarktidy. Expedice měla k dispozici opět dvě pavidla. Jedním byl kolesový parník Victory, který byl doprovázen menší zásobovací lodí Kruzenšter. Tentokrát vyplulý ze Skotska 13. června 1829, ale ani tato výprava neměla příliš čist. Po zastávce na pobřeží Gronska pokračovala expedice na západ až v zálivu Prince Regent, kde je koncem září uvěznil naprosto neprostupný let. Museli přezimovat ale z ledu se nedokázali vyprostit ani následující léto. Jenom na chvíli se ledové kry rozestoupily a výprava dokázala doplout jen o několik málo kilometrů na sever a opět je letu věznil. To bylo v roce 1830. Ale ani léto následujícího roku nebylo příznivější. Opět se lodě přesunuli jen o pár kilometrů. Uvězení lodí však využil, využil James Clark Ross tím, že podnikal neustále saňové výpravy po blízkém, ale i vzdálenějším okolí lodí. Podrobně vše zmapoval a zabýval se také životem eskimáků, kteří se usídlili poblíž zamrzlých lodí. Zásluhou Rose a jeho pozorování eskimákům se posádky uchránily před kurdějemi a to zásluhou změny stravy, které posádku přinutil přijmout právě Ross a pak bylo to 31. května až 1. června 1831, se Jamesovi podařilo na jedné ze staňových výprav nalézt a přesně určit severní magnetický pól. Nalezl a změřil jej naprosto přesně na pobřeží poloostrova Bútia. Ani další léto nepřineslo lodím osvobození z ledu. Během další zimy na přelomu let 1831 až 1832 se Ross rozhodl opustit loď, naložit potřebné věci na čluny upevněné na saních a odejít pěšky k pláži Fury, tedy tam, kde před časem stroskotala loď na její špalubě byl. Od té doby se tam ten záliv jmenoval podle té stroskotané lodi záliv Fury. Zimu se strávit kvůli nepřízním počasí v zálivu Prince Regent a u ust, stroskotané lodi, tedy na té pláži Fury, která byla v zálivu Prince Regent. A život mu zachránili fakticky i s těmi, s těmi lidmi, co ho následovali, tak zášlo, ty zásoby ponechané po skáze lodi na místě. Poté se jaře z muži, který jej doprovázeli, vrátil k zamrzlé lodi. Ledová záplava se umrzli, uvolnila až 14. srpna 1833 a expedice se vydala na zpáteční cestu. Již se o ní obávali. A tak se 26. srpna 1833 v Bafinově zálivu setkali se záchranou verlibářskou rodí Izabela, která jim vyplula na pomoc, protože se domnívali, že je tam úplně ztroskotali. Po návratu do Británie oba velitele přijal krám bylem IV. A po celé zemi se jim dostalo vysokého ocenění. A proč? Tak za to byla první výprava, která tak dlouhou dobu v Arktidě přežila, Vždyť za celou tu dlouhou dobu ztratila expedice jenom tři muže. A za druhé, ocenění, velké ocenění se dostalo i Jamesi Clarkovi Rossovi za objevení severního magnetického pólu. A právě z tohoto důvodu byl Ross povýšen na kapitána. Poté bylo to v letech 1835 až 1838, Pracoval Ross na prvním systematickém magnetickém průzkumu britských ostrovů. Byla to velmi záslužná práce. Tu však přerušil jen od ledna do září roku 1836, kdy se vydal zachránit na lodi Kou 11 zamrzlých verlibářských lodí v Davisově průlivu. A byl to on, protože to tam velmi dobře znal. Podmínky byly velmi obtížné. A tak, než se probil ledem k lodím verlibářů, dokázali se všechny sami z ledu vyprostit, a kromě jedné, pak všechny odpluli do svých přístavů. Rozpak hledal onu poslední loď, ale nenašel ji. Ani žádné její pozůstatky. A nenašlo se už nikdy ani zmínka o této lodi. Takže ji pravděpodobně let rozdrtil i s posádkou. Koncem 30. let 19. století organizovala Londýnská královská společnost expedici, která měla studovat zemský magnetismus a lokalizovat jižní magnetický pól. Bylo samozřejmé, že do jeho čela nemohl postavit Británii jiného, než právě James Clarka Rosse. Měla velkou podporu jak veřejnosti, tak i vlády. James Ross dostal k dispozici nejen výborné důstojníky a technické vybavení, ale i spolehlivá plavidla. Loď Erebus tam měla výtlak 372 tun a Terror s výtlakem 340 tun. Byly to původně válečné lodě a pro tuto expedici byly zvláště vystužené k boji s ledem. Výprava měla, právě na doporučení Rose, i mnoho potravin, včetně těch, které bránili kurději. Lodě vypluly z Anglie 19. září 1839. Erebu vedl sám Ross, teror vedl jeho přítel Francis Crozier. Crozier. První rok provázela expedice vědecká, převážně geomagnetická pozorování na ostrově Svaté Heleny a na misu Dobré naděje. Během května a července roku 1840 Ross podrobně zkoumal a zmapoval Kergueleny, by tyto ostrovy patřily pod francouzskou zprávu. Dosud nebyly pečlivě zmapovány. Totež pak provedl a zřídil magneticko-metrickou pozorovatelnu v Hobardu na Tasmánii. Tam ji přezimovali a od námi známého Johna Franklina, který zde byl v té době guvernérem, získal Ross velmi cené informace. V novinách se také Ross dočetl o výpravách Dimonta Dirvila a Charlesa Wilkes Wilkse. S ním se dokonce osobně setkal a dostal od něj výsledky jeho mapování antarktického pobřeží. Ostatně o Wilksovi budu ještě hovořit později. Z Hobartu vyplul na jich 12. listopadu Roku 1840. Pak, to bylo 5. ledna 1841, zastavili jeho lodě let. Ale rozhodl, že mezi nebezpečné kry vpluje. Téměř 200 dalších kilometrů museli lodě opatrně manévrovat mezi ledovými poli a hledat průlivy mezi krami, aby se 9. ledna 1841 objevilo opět volné moře. A náhle se mu ale do cesty postavila pevnina, o které nikdo dříve nevěděl. Ne 12. ledna tam přistáli a novou pevninu nazvali Viktorii na země. Výprava pak pokračovala dále a 27. ledna objevila dva vysoké kužele. Nad nimiž se váleli kuchvalce dýmu. Později, když přijeli dý, blíže, zjistili, že kouří pouze jedna sobka, Kterou nazvali Erebus podle jména lodě, na které byl velitelem Ross. Druhý kužel už byla vyhaslá sobka, která dostala jméno podle druhé lodě Terror. Pokračovali v cestě, když se jim do ní náhle postavila 28. ledna ohromná ledová bariéra. Ta se tyčila až do výšky 90 metrů nad morskou hladinou. Ross to nechal pečlivě změřit. Později byla tato stálá antarktická ledová bariéra, nazvaná podle něho Rossův ledový šel. A je tam dodnes. Ross jej chtěl obeplout, ale dalších 450 kilometrů plaval podél toho ledovce. Dalších 450 kilometrů byly všude jen vysoké ledové hory bez jediného průlivu nebo průchodu. A tehdy dosáhl roz rekordu, když dosáhl 78 stupňů čtvrtý minuty jižní šíř. Pak se ale počasí velmi náhle zhoršilo, blížila se zima. A tak se roz moudře rozhodl, že se vrátí do Hobartu, tedy na Tasmanii, kde přezimuje. Na cestu se opět vydal 23. listopadu 1841 s nadějím, že ledovou bariéru podrobně proskoumá a nalezne průliv, kterým by mohl proniknout do blízkosti jižního magnetického pólu. Ani tentokrát nebyl úspěšný. Konec ledové bariéry bez jediného průlivu nenašel. Za to dne 23. únoru dosáhl nového rekordu. 78 stupňů 10 minut jižní šířky. Pak už musel opět před zimou zpátky. Jenomže Zpáteční cesta mohla skončit tragicky. Nastala ohromná vykřice, která si s loděmi pohrávala jak s račkami a 13. ledna je rozbořené moře vrhlo na skupinu ledovců. Obě lodě se snažili vyhnout se ledovým horám, ale narazili do sebe. Teror vrazil do Erebu a téměř jej rozdetil. Jenom zázrakem obě lodě srážku přežili, a posádky tak unikly smrti v rozbouřeném ledovém moři. Po celou cestu na Falklandy je provázro neobvykle nepříznivé počasí a do přístavu tak dorazily téměř vraky lodí. Po celou dobu pěti měsíců potom museli obě lodi projít důkladnými opravami. Po třetí se o průnik Kihu pokusil roz v roce 1842. Z Falkland vypluly obě lodi 17. prosince 1842 ale neobvykle brzo se setkali s totálně zamrzlým mořem. Stejně jako všichni ostatní, kteří se v tuto chvíli pokusili prorazit Kantaraktyje. Cíl výpravy, nalézt jižní magnetický pól, se tak Rosovi nepodařil a do Anglie se vrátil 14. září 1843, kdy lodě zakotvili přístavu Falkenstone. Ač nebyl úkol splněn a James Ross nenalezl jižní magnetický pól, jeho vědecké výzkumy byly velmi oceněny. Hned po návratu do vlasti byl pasován na rytíře, tedy byl povýšen do šlechtického stavu a hned na to se 18. října 1843 oženil s N. Kulmanovou. V roce 1845 se i s rodinou přestěhoval do města Aston Ebuc, -E kde vychovávali čtyři děti. Otec jeho ženy si jako podmínku před svatbou kladl to, že James ukončí své polární výpravy, aby zůstal naživu. Tuto podmínku rozdodržel s jedinou výjimkou, a to, když se spojením své ženy v době od 12. května 1848 do 26. listopadu téhož roku na lodích Enterprise a Investigator neúspěšně pátral po zmizelé výpravě Johna Franklina. již nikdy do polárních krajin nevyplul a věnoval se publikační a vědecké činnosti. V roce 1842 byl za svou činnost odměnen zlatými medailemi londýnské i pařížské geografické společnosti. V roce 1847 vydal velmi zajímavé líčení svých zážitků a zkušeností v knize nazvané Objevné a výzkumné cesty v Jižních mořích. O rok později, tedy v roce 1848, byl přijat do královské společnosti Nauk a v roce 1856 získal hodnost kontraadmirála. James Clark Ross zemřel 3. dubna roku 1862 ve věku 61 let a byl pohřben v Aston Abbots do hrobu ke své ženě, která zemřela už v roce 1854. Poblíž jeho tehdejšího sídla je dnes jezer vybudované jezero se dvěma ostrůvkami pojmenovanými Erebus a Terror. Až do své smrti James Ross o kontinentu Belighausenovi a Durvilovi i své vlastní obyvy považoval vždy jen za velké ostrovy, tedy Ross toho jižního kontinentu. Nevěřil, že tam je ten kontinent veliký, že to jsou jenom ostrovy. Byl ve své době, ale i později natolik silnou vědeckou autoritou, že mnozí zeměpisci ještě dlouho zakreslovali kolem jižního pólu jen ostrovy a neodvažovali se jednotlivé objevené úseky spojit v jeden velký celek. Tak to byl John, teda to byl James Carr Cross. Zatím se jsem v tomto cyklu nezmínil o mořeplavcích pocházejících ze Spojených států. Ono jich zase tolik nebylo, protože největší rozmach mořeplaveckých objevů se odehrával v dobách, kdy ještě Spojené státy prakticky neexistovaly. Snad jedinou výjimkou tvoří tak zvaná Byrxová expedice. A tak se na ní v závěru dnešního povídání podívejme, i když budu muset samozřejmě pokračovat v líčení této výpravy i v příští části tohoto cyklu. Expedice Spojených států do Jižních moří, jak zní překlad názvu této expedice, se konala v letech 1838 až 1842. Jednalo se o největší a nejúspěšnější americkou expedici své doby, která zajistila rozvoj vědeckého poznání Spojených států. Vláda USA uvažovala o vyslání Velké námořní expedice již od roku 1828. Vedla ji k tomu snaha vyrovnat se evropským námořním mocnostem, zejména Velké Británie a Francie. Výprava byla zároveň poslední námořní cestou kolem světa pouze s plachetními loděmi. Myšlenku velké cesty kolem světa prosazoval zejména tehdejší prezident John Quincy Adams, ale neměl na tak náročnou operaci dostatek financí. A tak 18. až 18. května 1836 prezident Andrew Jackson na něj uvolnil peníze. Jestli musím připomenout, že Andrew Jackson byl jediným americkým prezidentem, v celé historii Spojených států, a to od prvního prezidenta George Washingtona, který nejen, že zlikvidoval státní dluh, ale vytvořil i přebytek. A to po dobu dvou svých volebních období. Takže jenom díky tomu, že měli dost peněz, poprvé a naposledy v těchto osmi letech Amerika byla, Spojené státy byly bez dluhu. Po jeho úspěšnosti, tedy Andrew Jacksona, mu bylo senátem navrženo, že změní americkou ústavu anebo udělí výjimku, aby mohl ve funkci zetrvat i třetí volební čtyřleté období, ale prezident Jackson to odmítl. Tak to byla jenom taková malá suvka, protože já považuji prezidenta Andrew Jacksona, on to byl voják, skvělý voják, a za jednoho z těch rozumnějších prezidentu Spojených států a hlavně nerozhazoval a zlikvidoval dluh a ušetřil. Teď ale zpátky k Vajxově expedici. Cílem této vládní expedice byl průzkum Jižního Pacifiku, ale i extrémních šířek jižních a zároveň měla poskytovat bezpečí četným verlibářským a tuleňářským lodím, které se na svých loďských výpravách ocitaly mnohdy na velmi dlouhou dobu mimo bezpečné domovské vody. Přitom byl tehdy pro USA lov verlip a velmi důležitým zdrojem příjmů. Po velkých počátečních zmatcích, které byly tak závažné, že dokonce hrozil krach této vládní expedice, Nakonec přece jenom vyplula až v roce 1830. Teprve v té době se podařilo dát dohromady šest alespoň trochu odpovídajících lodí. Byly to lodě Vincennes, Dělová šalupa, výtlak 780 tun a byla to vlajková loď výpravy. Dále Píkok, dělová šalupa, výtlak 650 tun, Porpoas, briga, výtlak 230 tun, Relief, zásobovací loď, výtlak 476 tun, Sígul, škuner určený k průzkumům blízkosti pobřeží, výtlak 110 tun, a poslední byl škuner opět účený průzkumu pobřežních v Flying Fish, Flying Fish o výtlaku 96 tun. Problémem bylo i to, koho postavit do čela této expedice. Několik zkušených mořeplavců nabídku, amerických samozřejmě, nabídku vlády odmítlo. A tak byl do čela postaven Charles Wilkes. I když byl pouhým poručíkem, neměl vůbec žádné zkušenosti s takto velkou výpravou a navíc měl jen minimální zkušenosti s mořeplavou. To všechno na druhé straně vyvažoval velmi dobrým vzděláním a hlavně svými vědeckými schopnostmi. Na palubách lodí se nacházelo celkem 433 mužů, z toho 82 důstojníků, 7 vědců a dva umělci, kteří měli objevy zaznamenávat na skici a posléze na obrazy. Celá výprava, opět za zmatků, vyrazila 18. srpna 1838 z přístavu Hampton Roads v Norfolku ve státě Virginie. Výprava měla v plánu, že se lodě často od sebe odpojovali a pluli by po různých trasách při plnění samostatných úkolů. Po několika zastávkách flotila společně dosáhla 30. ledna ohňové země a zakotvila tam přístavu Orange Harbor. A právě zde se rozdělila na tři části. Lodě Vincennes a Relief pokračovali ve vědecké práci v okolí ohňové země při pobřeží. Lodě Porpoas a Seagull se pokusili doplout co nejdále k jihu. této části se na podobě jedné z těchto lodí zúčastnil i velitel výpravy Charles Wilkes. Ale kvůli počasí bylo velice nepříznivé to počasí, byla neprostupná mlá, moře bylo pokryto ledem, a námořníci neměli dostatečně teplé oblečení a tak se Wild s svými loděmi po deseti dnech obrátil na zpáteční cestu. Lodě Píko ke Flying Fish se měli pokusit o průnik k jeho západu ve stopách Jamesa Cooka a pokud možno jej překonat. Cestou se loď Flying Fish dostala do veliké bouře a byla téměř zničena, ale přesto se její kapitán rozhodl po provizorní opravě pokračovat v cestě. Jenomže 22. března přišla další bouře a kapitán tomu musel vzdát. Samozřejmě James se kůka nepřekonal a tato výprava se vrátila zpět do Orange Harbor, zatímco druhá loď Píko dopula do Valparaisa v Chile. Podle plánu se měly všechny lodě setkat Orange Harbor a potom společně odplout do čilského Valparaisa. Jenomže loď Relief při poslední plavbě málem ztroskotala a proto se její kapitán rozhodl plout rovnou do Valparaisa. Jenže ostatní lodě pak na ní marně čekali až do 20. května v tom Orange Harbor. A pak se tedy Vájsk rozhodl, že se dvěma loděmi Porpoas a Vincennes odpluje dřív, zatímco Flying Fish a Sea Gull se vydali na cestu až 28. května. Hned první den plavby je o půlnoci překvapila ohromná bouře a loď Sigul pak již nikdy nikdo nespatřil. Pravděpodobně se při potopila a nepřežil ani jeden člen z 15 člené posád. Ostatní lodi se združili ve Valparaisu a flotila odplula poté do přístavu Kalo v Peru. Zde byly přeloženy všechny zbylé zásoby se zásobovací lodě Relief a ta byla poslána zpět do Spojených států. Jak se ale vyvíjela tato vládní americká expedice dále, tak to si povíme opět příště.